Oni vždycky jde zkusit souknout na hlavní silnici, to ještě stihneš. Tady už byl, že jo, teda asi. On to točí, teda. 8.1, ty už si projel, vole, směrem na centru. Tady je. Dojede proti nám. 415, prosím tě, ty volíte teďka kudne, čili si jdem na žanto. Ne, hlavně, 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 jdeme ho pryč, od toho auta hoří síl. Jo. Vesko 8.2.1, slyšíš mě? Dobrý, položil na zem. Bazem, bazem! Máte posilu a jedna nějaká zpráva? Můj z Česky. Český? Český? Český. Takovou zbraň? Zbraň u sebe máš? Posíláme záchranku na nosiče. Dobrý.